Jsou nějakým způsobem i vizuálně propracovaná, představení trošku jinak, než nebyla předtím. Takže já vám teď musím jako vysvětlit, to se jako normálně stane, to, že po těch koledách se zhasne a vlastně jako tam vznikne takový tak úplno, kde ta téměř není vidět, což tady nebudeme dělat. Ale... Zkrátka, že bych do toho možná trošku vkročila. Každý koncert má něco. Ty velký koncerty jsou jakoby vizuálně zajímavé a tyhle ty komorní jsou prostě na blízku. Takže teď to vizuálno, my vám musíme trošku popsat, aby si to představíte. Ne, komerčně. Ještě máme jako 2,5 týdny před sebou koncertu, tak přijďte. Ale jenom my vám musíme vysvětlit, proč té následující skladbě se vždycky minutu nic neděje. Jo. Prostě takhle, já budu minutu mlčet, pak vám chvilku zaspívám, pak budu zase minutu mlčet a pak vám zase chvilku zaspívám. A v té minutě toho ticha po mně vždycky krásně leze takový ornament. Tak si ho představte, on jde takhle v takových šatech velkých, které mám, tak jako jde a takhle se to po mně plne a je to strašně prostě zajímavé. Takže ty lidi, vy si to prostě musíte představit. Teď ještě ten příběh není tak úplně, jak je to písničky, protože Medeta říká, hele, já mám tě nastudováno jednu árii a víte, vlastně jako, to je to paradoxní, jo. Kdo třeba za našimi hranicemi zná Ludku Bílu? Kdo z nás zná německou kapelu Schiller? Já ji potřebuju k životu a byl jsem v září na jiných koncertech v Drážďanech. A tohleto sdružení, velice zajímavé sdružení, mi třeba před nějakými 15-16 lety poprvé ukázalo velice krásnou a vkusnou cestu ke spojení opery a synthpopu a pomalé taneční hudby.
Pokud znáte Mama Butterfly, tak budete vědět, o čem se teď bavíme, už vám se řekneme, ale tak, teď takový je ten dáleček pro vás, pro dnešní adventní turnaj. A Vojtěch a Maria Sánko duet, Vitu a Martinu.
a těch příležitostí, kde se to zaspívá, jedině šťavnou se, já samozřejmě.